Hezký den přejeme všem. Já jsem si dneska pro vás a pro zvířátka pozvala paní Barboru. Zdravím vás. Dobrý den. Ze Svobody zvířat, tak se jmenuje vaše organizace, že jo? Mm-hmm. Svoboda zvířat, už se moc to teda vypovídá o tom, že bude o osvobozování nebo o práci nebo zásahy pro svobodu zvířat. Je to tak. My jsme vlastně organizace na ochranu práv zvířat. To znamená, že nám nejde jenom o nějaké zlepšování podmínek v těch chovech například, ale jde nám spíš o celkovou změnu přístupu lidí ke zvířatům, aby zvířata nehodnotili jenom jako nějaký materiál nebo jako stroje pro výrobu něčeho, ale aby je brali jako tvory, kteří mají hodnotu sami o sobě a ne podle toho, co mohou přinést lidem. A v současné době se věnujeme třem takovým hlavním tématům. Jednak jsou to pokusy na zvířatech, potom jsou to takzvaná kožešinová zvířata, zvířata v cirkusech a potom děláme různé programy pro děti ve školách. A kromě toho naše sekce na ochranu koček se věnuje opuštěným a toulavým kočkám v Plzni. Jak dlouho existujete? Svoboda zvířat byla založena v roce 1994. Takže už máte 19 let. 19 let zkušenosti. To je úctíhodná doba. A za tu dobu se určitě i ten postoj společnosti nějakým způsobem vyvíjí. Aspoň teda se budeme bavit u nás. Když to porovnáme, jak to bylo před 19 lety a jak to je dnes, mohla bys to nějak zhodnotit? Tak jak to bylo před 19 lety, to úplně nevím, protože to jsem se ještě v tom prostředí úplně nepohybovala. Ale rozhodně ten stav se mění k lepšímu a lidi jsou vzdělanější, mají víc informací o těch tématech a víc určitě přemýšlí o tom, co si kupují. Vybírají si třeba kosmetiku netestovanou na zvířatech, přemýšlí o tom, z čeho je co vyrobené, nebo co vlastně za sebou mají ty výrobky, které si kupují, takže už aspoň někteří tedy se nerozhodují v obchodech jenom podle ceny, ale zvažují i další aspekty toho výrobku. Mm-hmm. Takže určitě je tam vidět nějaká změna k lepšímu. A i vlastně ta legislativa se mění, i když hodně postupně a pomalu, tak se mění k lepšímu taky. Když porovnáte, my se pak pustíme do jednotlivých sekcí, ale ještě to vezmu z toho základu, když porovnáte Českou republiku a ostatní evropské země, myslím spíš směrem na západ. Jak jsme na tom v porovnání třeba se Švédskem, nebo s Německem, nebo s Belgií? Tak co se týče vztahu nebo postoje veřejnosti k těm tématům, tak tam si myslím, že ty země na západ od nás jsou na tom určitě lépe, že lidi třeba si více vybírají biopotraviny nebo jsou ještě vzdělanější než tady u nás. My přece jenom více zaměřujeme na tu cenu než na nějaké jiné aspekty těch výrobků. Ale co se týče situace v těch chovech nebo v laboratořích třeba, tak tam ta legislativa je podobná, takže i ten stav je docela podobný, až na nějaké výjimky. Třeba hodně daleko je Rakousko, kde se podařilo ochráncům zvířat prosadit některé důležité změny, třeba zákaz chovu slepic v klecích nebo zákaz chovu králíků v klecích, zákaz vystupování divokých zvířat v cirkusech a další věci, takže tam to Rakousko je na tom hodně dobře, ale ty ostatní země jsou víceméně srovnatelné s námi. I když některé věci jsou tam taky zakázané, třeba co se týče těch kožešin, tak v docela hodně zemích už je dneska zakázáno chovat takzvaná kožešinová zvířata a u nás se o to snažíme už dlouhou dobu taky to prosadit, zatím se to nepodařilo, takže tam je to věc, kde už mnohé ty země jsou na tom líp než my. Tak tím začneme, kožešinovými zvířaty. Já se přiznám, já se snažím i boty kupovat, pokud možno ne kožešinové. A když, tak prostě z takových těch levnějších, kde prostě ta králičí kůže a tak. Můžete mi říct,
Kolik takových chovných stanic existuje v České republice, kde se vlastně zvířata chovají na kůži? A jak to vypadá, jak to vůbec funguje? Tak já ještě na začátek bych možná mohla zmínit, že trošku něco jiného je kůže a něco jiného je kožich, protože kůže v podstatě vzniká z těch takzvaných hospodářských zvířat. No právě, je to vlastně zvířata, která jsou chovaná primárně na maso, tak z nich se pak využívá i ta kůže. A není to teda tak, jak si lidi občas myslí, že je to odpad toho masného průmyslu. Vlastně ty jatka mají samozřejmě zisk i z té kůže. Ale pro kožešiny jsou ta zvířata chována vlastně jenom pro ty kožešiny a pro nic jiného. A ta těla se... kožešinový a na límce a tak. Přesně tak. Ta těla těch zvířat se vlastně vyhazují, se nějak nevyužijí. Takže ta kůže je trošku nic jiného. Když to je kvalitní maso, nebo není? Když to řeknu takhle hloupě. Tak je to maso z lišek, z norků, z činčil, takže to zrovna není něco, co by... Takže by to propošlo do hamburgeru, jak to udělal nedávno s tím koně. Teď ale humor stranou. Kolik takových lišek se pěstuje u nás v Čechách pro to, aby dámy nosily z nich kožišky? Tak u nás těch větších farem je asi 13. Postupně tedy zanikají, ale je to... prostě občas nějaká zanikne a celosvětově na kožešiny je zabito ročně asi 75 milionů zvířat. Většina z nich teda je chována na těch kožešinových farmách, kde je to vlastně jedna klec vedle druhé. Většinou jsou to klece bez jakéhokoliv obohacení, nebo někdy je tam budník, vlastně, kde se to zvíře může schovat, ale jinak je to holá klec s drátěnou podlahou a důležité je, že to jsou vlastně všechno divoká zvířata, která nejsou domestikovaná a v těch klecích vlastně nemůžou být uspokojeny žádné jejich potřeby. Takže důsledkem toho pak je to, že ta zvířata se například točí v kruhu dokola nebo mají různé stereotypní chování, okusují si těla, tu kožešinu si vlastně taky okusují, nebo třeba u lišek je problém, že zabijí své mláďata, to je vlastně taky jedna z těch věcí, která ukazuje na to, že prostě psychicky jsou narušené a nejsou ty podmínky samozřejmě takové, aby ta zvířata mohla být v pořádku. Jestli tomu správně rozumím, ty zvířata jsou odchycený v přírodě a pak, anebo jsou už pěstovaný v těch klecích generace po generaci, jak to funguje? Oni odchytějí jakoby volně v přírodě nebo? Tak část těch kožešin se získává přímo z těch klecí, nebo z klecí. Z těch chovů. Z pastí z přírody. Ale to jsou vlastně pasti, kde to zvíře se chytí třeba za nohu a pak tam buď je teda dobyto tím lovcem, který ho najde, anebo tam umírá teď několik dní. Ale tyhle pasti u nás jsou zakázané, takže tady by to probíhat nemělo. Většina těch kožešin se dneska získává z těch farem, kde ta zvířata jsou chována po generace, takže nejsou vlastně odchytávaná z přírody a umístěna na tu farmu. A oni tam teda, to znamená, že oni tam vlastně rodí nebo vrhnou další jakoby nové? Přesně tak. Vlastně vždycky na podzim ta zvířata jsou zabitá a je z nich teda využitá ta kožešina a část těch zvířat na té farmě zůstává a množí se do těch dalších let. Já se dokážu představit, že mi jim pomáhají k růstu různými jakoby dopingy, že třeba jim dávají nějaký hormony, aby rychleji rostly, aby ta kožešina možná potom byla i kvalitnější. Není to tak? To se týká spíš zvířat na maso, kde jsou jim dávány různé hormony růstové a antibiotika a tak. U těch kožešinových zvířat si myslím, že to není tolik časté. Tam to není vlastně cílem, nebo není úplně nutné, aby to zvíře rostlo nějak extrémně rychle, nebo něco takového. Jo, rozumím. Jak dlouho ta liška žije, když teda se narodí, a jak dlouho žije, než teda bude muset vydat tu svoji kůži, svoji srst? Ten rok vlastně, rok. Na jaře se narodí a před tou zimou je zabitá. Ještě teda možná bych mohla říct k tomu zabíjení,
že tam taky vlastně to není úplně nějaké moc humánní. Lišky se zabíjí elektrickým proudem, že vlastně jim jedna elektroda dána do tlamičky a druhá do konečníku a norci se zabíjí výfukovými plyny. To je strašný. Takže proč výfukovými vlastně plyny? Že to nepoškodí nějakým způsobem to, co... Nepoškodí to tu kožešinu a dej se vlastně zabíjet hromadně ty norci, že vlastně se dají do takové bedny a do ní se pouští ty výfukové plyny, takže je to rychlejší asi a jednodušší, než zabíjet ta zvířata jedno po druhém. Já jim doufám, že každý, kdo si tu reportáž poslechne, tak tyhle informace bude dávat všem, kteří budou mít chuť si koupit nějaký drahý kožich. Už jenom proto, aby to nepodporovali. To si člověk říká, co to je za lidi, kteří jsou schopní něco takového provozovat. Jestli teda vůbec mají vztah jako k přírodě, k těm zvířatům. Co to je vlastně, vy jste se s těma lidma setkali, kteří mají farmy a kteří tam v uvozovkách pečují o ty zvířátka, jaký jsou? Když, já trošku odbočím, mě to zajímá z hlediska lidského, jak na vás působí, jaký jsou zlí, jsou, jaký jsou ty lidi, co jsou schopni něco takového vybudovat, abych potom z toho měli zisk? Já si myslím, že nejsou vyloženě zlí, ale že prostě berou zvířata jako zdroj příjmu a tak jako někdo chová jakákoliv jiná zvířata, tak prostě oni chovají ta zvířata na kožešiny a nevidí v tom nic špatného. Oni si vlastně myslí, že ta zvířata, nebo aspoň to tvrdí, že ta zvířata jsou spokojená, že jim nic nechybí, že když dostanou potravu a vodu, tak že prostě to stačí a že nic jiného nepotřebují. Takže... Bylo by zajímavé udělat takový change, že je bychom dali do klece a pak bychom řekli, určitě víc nepotřebujete, dostanete jenom vodu a jídlo a zůstaňte v té kleci a užijte si to tady třeba ten rok. A pak se v tom budeme bavit, já si myslím, že by určitě všechno přehodnotili. Čili to znamená, že oni prostě nevnímají zvířata jako živý bytosti, ale vnímají je jako prostě zboží, tovar, s kterým se obchoduje. V podstatě je to tak. Je to, myslím, obecně i u lidí třeba, kteří chovají zvířata na maso nebo na nějaké další produkty, tak prostě nevnímají jako tvory, kteří by mohli chtít víc než potravu a vodu. Tak moje babička to taky měla dobytek, ale ta ty svý kravičky a kozičky měla ráda. Ona k ním měla vztah i k těm svým slepicím a kočičkám a brala to tak, jako že oni dají takovou službu k tomu, aby se prostě uživili. Co ze strany zvířátek taková služba měla i ráda a kolikrát měli i svý jména. A to se bralo tak jako v pořádku, protože tím měli úctu. A já si myslím, že to je asi ten jediný rozdíl, který tady v člověku vzbuzuje takový nepříjemný pocity, že když ten člověk chová ty zvířata bez úcty k ním, tak to je asi ten nejsilnější aspekt, nebo ten nejhorší aspekt, který tady je, že bez té úcty. Určitě, tak ono něco jiného určitě bude, jestli člověk si chová pár zvířat vlastně pro sebe, a má k ním nějaký vztah, má je pojmenované, i když tam pak asi je problém, pak je třeba zabít, pokud si k ním člověk udělá nějaký osobnější vztah. A něco jiného je, pokud člověk chová hromadně a jde mu vlastně jenom o ten zisk, přesně, tak tam tak si vlastně ani nemůže udělat k ním nějaký osobní vztah, protože pak by to nemohl dělat. Přesně tak. A kdy vlastně ty zvířátky jenom drancuje, když to řeknu úplně natvrdo. Když to tak ještě zůstane u těch kožešin, když se podíváme po celé Evropě, která země je taková jakoby nejdrsnější v rámci chování zvířat na kožešiny? Tak ty podmínky na těch farmách jsou víceméně všude stejné. I to zabíjení vyspělých zemí, jako třeba je Švédsko. I to zabíjení je prováděno stejným způsobem, ale mnohé země už ten chov zvířat na kožešiny zakázaly nebo zavedli tak přísné podmínky v těch chovech, že vlastně to vedlo taky k ukončení těch farem, protože pak už se to těm chovatelům nevyplatilo. Ale co se týče vlastně počtu těch zvířat, tak tam nejvíc těch farem je v těch severských zemích.
U nás jich je vlastně pár, proti tomu třeba ve Finsku je, jich jsou stovky nebo tisíce. Ale na druhou stranu mnoho těch zemí ty farmy zakázalo a je to vlastně takový celoevropský trend ty chovy omezovat nebo vyloženě zakazovat. To mě překvapuje, že třeba to Finsko, která je taky docela vyspělá země, že je tam dovoleno chovat ty lišky v klecích takhle nedostojným způsobem, že třeba je nemají aspoň voliéra, kde se víc můžou aspoň proběhnout, ne točit se dokola, protože ta klec je malá. Tak ono to v podstatě nejde. Jo, no pak už se to nevyplatí, protože aby ta zvířata, tím, že to jsou divoká zvířata, tak ty podmínky by musely být opravdu hodně dobré, aby ta zvířata tam mohla být relativně spokojená a pak už se to nevyplatí. Vlastně třeba u těch norků, tak norek je napůl vodní zvíře, takže ten by měl mít k dispozici aspoň nějaký bazének s vodou a to samozřejmě je strašně nákladné, takže to by se vůbec nevyplatilo. Takže tam, kde byly přijaty přísné podmínky pro ty chovy, tak to vedlo vlastně ve všech případech k tomu, že ty farmy skončily. Rozumím, že jsem to nerentoval. Přesně tak. Ono, když vlastně se omezí chov v některých těch vyspělých zemích chov zvířat na kožešinu, tak pak hrozí, pokud se nezlepší vědomí lidí, tak pak hrozí, že o to pak větší obrat mají země, kde je to dovoleno. A kde to může pak bujet, jako je Asie a To je častý argument. Vlastně už dneska většina té produkce z kožešin je z Číny. To si právě myslím, tam jsem přesně mířila. Že o to víc to tak. Čína teda pak produkuje. A tam jsou možná ještě mnohem horší podmínky. Tak ty podmínky na těch farmách jsou víceméně skoro stejné, jako tady v Evropě. Horší asi bude to zabíjení. Respektive my nemáme moc informace o tom, jak to zabíjení probíhá tady, jestli třeba ta zvířata nejsou stahována z kůže zaživa, což se děje v té Číně docela často. Ale vlastně my se snažíme jednak informovat i tu veřejnost právě, aby ty kožešiny lidi nekupovali a nebylo teda vůbec nutné ta zvířata chovat. Přesně tak. A kromě toho vlastně ten zákaz chovu je takovým prvním krokem a pak je možné dosáhnout někdy časem i zákazu dovozu a prodeje těch kožešin. Vlastně už v některých zemích teďka se o tom mluví, kde vlastně mají ten zákaz už, zákaz chovu, v legislativě, tak uvažují o tom, že zakážou i dovoz a prodej kožešin. To je úžasný, teda osvícená země o tom uvažuje. Holandsko. Tak to mě překvapuje. Myslím, že i Izrael. To je úplně evropská země. Protože tam už je to vokošer a to je taky v pořádku. To je, zaplať pánbůh za to. Ale s kosmetikou jsme na tom líp. Jste právě dnes prohlásila, že vychází zákon nebo vyjde zákon o zákazu? Je to tak, vlastně 11. března tohoto roku začíná v Evropské unii platit zákaz dovozu a prodeje kosmetiky testované na zvířatech. Vlastně už od roku 2004 platí zákaz testování kosmetických výrobků a pak od roku 2009 platí zákaz testování kosmetických složek. Tady v Evropě? Tady v Evropské unii jenom. A teď vlastně se ten zákaz rozšíří a bude se vztahovat i na testování, které probíhalo mimo tu Evropskou unii. To je úžasné, to jsem se přesně chtěla zeptat. Dokážu si představit, že hned vymysleli tu úžasnou strategii, že to přesunou jenom trochu dál na východ a že budou pokračovat, takže zákaz vůbec. Teď ten zákaz, co začne platit, tak ten by měl zajistit, že vlastně žádné výrobky ani složky testované na zvířatech kdekoliv na světě se nebudou moct prodávat. Celý Evropský unii. Celé Evropské unii. To je úžasný. Máte i nějaké osobní zkušenosti, třeba tady vidím ochraňující krása Botox. Máte i zkušenosti, jak se třeba testuje takový Botox na myškách? Já to ukážu na kameru. Ten Botox tam vlastně, ačkoliv se to také trošku týká kosmetiky, protože polovina těch výrobků botoxových se používá na vyhlazování vrásek, tak na něj se bohužel nevztahuje ten zákaz testování kosmetiky.
protože vlastně oficiálně je to lék, takže to není lék kosmetika. Jo. Oficiálně je to lék, ale velmi často se používá v tom kosmetickém průmyslu. A problém je v tom, že každá šarže botoxu je testována na myších v takovém klasickém testu LD50, kdy se vlastně hledá dávka, která zabije přesně polovinu myší v té testované skupině. Takže těm myším se ten botox aplikuje do břicha vlastně injekcí a pak postupně ty myši umírají během asi 3 dnů, vlastně ochrnou jim dýchací svaly, takže oni se udusí. A tím způsobem se zjišťuje, jestli ta koncentrace toho botoxu je správná a jestli pak u toho člověka to udělá to, co má, protože vlastně je to nervový jed. Takže jeho použití má různá rizika a tímhle způsobem se tedy ověřuje, jestli ta koncentrace je taková, jaká má být. Vlastně v Evropě jsou 3 hlavní výrobci botoxu a z nich jeden už vlastně sám si vynalezl alternativní metodu, kterou používá. Takže ten tlak v současnosti je veden k těm zbylým 2 výrobcům, aby vlastně taky tu alternativu začali používat, buď aby vynalezli svoji, nebo aby nějakým způsobem se dohodli s tím jedním výrobcem, který už tu alternativní metodu má a používá. A jaká je to metoda? Je to metoda, která nějakým způsobem používá lidské buňky, ale vlastně ten výrobce zatím nezveřejnil, co konkrétně to je, takže nějaké bližší informace o tom nemáme. Doufám, že ne lidské buňky na myších. Neměla by to být metoda úplně bez zvířat. Takže se dá říct, že u nás v Evropě, v Evropské unii, neexistují už laboratoře, kde mají myšky na výzkum pro kosmetiku a tak? Že už je to tak daleko? Mhm, je to tak. Jak to třeba vypadá v Americe? Tam ta legislativa celkově u těch zvířat je v průměru horší než v Evropě. Takže sice ta situace v Evropě je teda hodně špatná, ale proti tomu zbytku světa Evropy, Americe nebo Asii je vlastně relativně dobrá a spousta věcí tady je zakázaná, která jinde je naprosto legální. Já si myslím, že vůbec Evropa a Austrálie jsou na tom jsou nejpokrokovější a možná jakoby ličtější části planety, kde opravdu to vědomí těch lidí je mnohem dál než v Americe, tam jde hodně o biznis, o peníze a tak ty lidi tam zavřou 1 oko, 2 a pokud mají, tak i 3 zavřou, aby neviděli, co by vidět měli, že? Bohužel. Ale jinak tedy ten zákaz se týká jenom kosmetiky a pak jsou samozřejmě další spousty látek, které jsou testované na zvířatech. Třeba i prostředky pro domácnost nebo celkově všechny možné chemické látky. Takže ta kosmetika, ten zákaz testování a prodeje té kosmetiky je takový první krok v podstatě, nebo jsme rádi, že se to podařilo dosáhnout, ale spousta těch věcí zůstává a nadále jsou tedy testovány různé jiné věci. A jako prací prostředky a mycí prostředky a tak. Testuje se to hlavně na myších a krysách, nebo jsou ještě jiná zvířátka, kde se to testuje? Tak ty chemické látky se testují spíš na těch hlodavcích, ale celkově pro pokusy se používají všechny možné druhy zvířat. Pro ten výzkum třeba nebo testování léků se používají i psy nebo opice, taky docela hodně ryby, takže těch druhů zvířat je spousta. Co se potom děje s těma zvířátkama, když už jsou dost vytestovaný a už jsou hodně, jsou prostě nepoužitelný, protože jsou různě nemocný a vyčerpaný. Jak s nima potom nakládají? Tak ve většině případů po skončení toho testu jsou ta zvířata zabita a jsou zkoumány ty jejich tkáně, protože je to vlastně součást toho pokusu, jak ta látka třeba, jaký měla vliv na to tělo, takže pak se zkoumají ty tkáně, takže málo které to zvíře zabita. Přežije vlastně ten test. Rozumím. Pak tady máme cirkusy. To je taky taková vaše parketa.
Je to jedna z těch kampaní, které se věnujeme. Tam vlastně naším cílem je zakázat vystupování hlavně těch divokých zvířat v cirkusech, protože tam taky vlastně z podstaty toho cirkusu, tím, že to musí být mobilní a nebo tím, že jsou cirkusy mobilní, tak ty podmínky pro ta zvířata nemůžou být v podstatě dobrá. I třeba ve srovnání se zoo, kde ty podmínky taky nejsou vždycky úplně ideální, ale rozhodně se zlepšují a dost často už jsou třeba ty výběhy docela slušné, tak v cirkusech to vlastně není možné. Takže tam jsou to zase holé klece, což zvlášť pro ta divoká zvířata prostě není ideální. Zase se to projevuje různými poruchami psychickými, stereotypním chováním a tak dále. Takže jednak jsou tam ty špatné ty životní podmínky a pak pravděpodobně není asi úplně vhodná ani ta drezura, kdy vlastně se to zvíře nutí k činnostem, které pro něj nejsou přirozené. A my tedy nemáme informace o tom, jak ta drezura probíhá tady v České republice, protože vlastně není jednoduché se k tomu dostat, k tomu, jak ty cirkusáci ta zvířata cvičí. Vás tam nepustí. No, to ne. Ale podle různých videozáznamů ze zahraničí je jasné, že se dost často používá násilí při té drezuře a že ta zvířata jsou bitá nebo používá se třeba elektrický proud nebo jim odpírána voda a tak dále. Takže to jsou ty hlavní důvody, proč bychom rádi dosáhli zákazu vystupování těch zvířat v cirkusech. A je to taky vlastně věc, ke které ta Evropa směřuje a některé země už to vystupování zvířat v cirkusech zakázaly nebo ho omezují. Já to můžu pozorovat i sama v naší rodině, když jsem byla já malá, jsem moc ráda chodila do cirkusu a vždycky jsem si myslela, že ten pán, co tam drezuruje nebo drezíruje ty zvířatka, že je má určitě rád a že se k ním chová hezky a láskyplně, proto oni tam takhle hezky cvičí. A moje dítě to odmítá chodit do cirkusu, odmítá se dívat na to, jak ty zvířata tam musí dělat něco, co chce druhý, že nejsou svobodní. A úplně já jsem ho vzala, když byl před několika lety do cirkusu, to bylo 4 roky, a byl úplně znechucený z toho, jako co se tam děje. A tak jsem si to taky zpětně uvědomila, že ta generace taky nejsou všichni stejný, jo, ale že je už úplně jiný, že prostě to vnímání má mnohem otevřenější, než jsme třeba měli my. A tak vím, že do cirkusu ho určitě vzít nemůžu, že prostě by ho to jenom otrávilo a znechutilo se dívat na to, že ty zvířata musí dělat něco, co nechtějí dělat, nebo co třeba není pro ně přirozený, Určitě, to je vlastně další jenom proto, aby pobavili druhý. Další takový aspekt těch cirkusů, že neukazují ten opravdový stav, nebo neukazují přirozené chování těch zvířat, takže vlastně ani ten vzdělávací účel tam moc není, i když se tak snaží třeba tvářit občas, ale vlastně i pro ty děti to není nejvhodnější, protože jim to právě ukazuje vlastně to, jak člověk ovládá zvířata a o tom přirozeném chování zvířat se z cirkusu nic nedozví. Rozumím. Co ještě vaší činnosti? Teď mi něco uniklo. www.ukažetevládě.cz Dělali jste i kampaň na zastavení nebo zrušení farem. Takže další vaší činnosti dělá takovou osvětu. A pokud možno co nejsilnější třeba na úrovni peticí, že prostě kde se sbírají podpisy, aby se prostě něco opravdu až tam ze zhora ovlivnilo, změnilo. Čili jak určitý vliv na ty nejvyšší složky, tak děláte i osvětu, že? Jak jsi říkala, po školách, že chodíte a... Děláme jednak osvětu pro tu veřejnost, informujeme lidi o tom, jak třeba poznají výrobky netestované na zvířatech, nebo jak poznají pravou kožešinu, protože dneska už to není úplně taky jednoduché Můžu poznat se zeptat, pravou jak a se pozná kosmetický přípravek testovaný na zvířatkách, jak to poznám, se můžu zeptat. Já totiž to nevím. Tak my vlastně vydáváme takový seznam
výrobků nebo značek, které na zvířatech netestují. A ty vlastně všechny mají certifikát humánní kosmetický standard. Jeho symbolem je ten králík, je. Kolem něj hvězdičky. Můžu to ukázat na kameru? To je ten tyhle výrobci testují ani ty výrobky, ani ty jednotlivé složky od určitého data na zvířatech. A i když teď tedy už, jak jsme říkali, bude platit ten zákaz, tak zatím není úplně jasné, jestli bude v praxi opravdu dodržován, protože vlastně ta kontrola dodržování toho zákazu závisí na jednotlivých státech a je na nich, jakým způsobem půjdou to dodržování kontrolovat. A kromě toho ty značky mohou testovat v jiných částech světa a prodávat tedy mimo ten evropský trh, takže ten certifikát pořád má svůj význam. Ten seznam značek buď je možné tedy zaslat poštou, pokud by měli lidi zájem, anebo je na internetu, na webu, netestováno na zvířatech.cz. A má to tedy na vašich stránkách? Nebo se dostat skrze tam, vaši... Je tam odkaz z našeho webu. Výborně. Takže vlastně děláme tuhle tu osvětu a kromě toho se snažíme o změnu legislativy. Ta kampaň Ukažte to vládě, ta vlastně to je součást taky jsme podporovali. Kampaně, která se týká těch kožešinových zvířat. A cílem bylo dosáhnout zákazu chovu kožešinových zvířat v České republice, tak jako je to v těch jiných státech. A tahle kampaň byla založena, nebo je založena na záběrech z českých kožešinových farem, které jsme dostali loni v létě. A které vlastně ukazují, že ten stav se nijak nezlepšil oproti těm předchozím rokům a ty záběry ukazují zvířata, která mají různá zranění, zvířata s okousenou kožešinou nebo klece bez vody, ukazují to stereotypní chování a tak dále. Takže my jsme vlastně zveřejnili ty záběry a vyzývali jsme veřejnost, aby posílali protestní maily ministrovi zemědělství, kde ho žádali, aby se zasadil o zákaz chovu těch farem. A ta kampaň vlastně pořád běží, pořád je možné z toho webu Ukažte to vládě.cz posílat ty maily a stejně tak je tam petice za zákaz chovu těch takzvaných kožešinových zvířat. Takže lidé si mohou tu petici stáhnout a podepsat a poslat na naší adresu. Uh-huh. A jak to vypadá? Děje se něco ze strany ministerstva? Jsou nějaké reakce? Tak bohužel ta reakce ze strany ministerstva zemědělství nebyla moc pozitivní. Jejich stanovisko říká, že vlastně oni nevidí žádné důvody pro to, proč by se měly farmy zakazovat. A ty záběry, které my jsme zveřejnili, tak považují za tendenční. Stejně tak vydala stanovisko státní veterinární správa, která kontroluje podmínky v těch chovech a v jejich stanovisku je to, že ty kontroly jsou dostatečné a že není v podstatě potřeba cokoliv měnit. Takže ten jejich postoj je dost odmítavý. A ačkoliv těch protestních mailů bylo odesláno od listopadu přes 20 tisíc, tak je to v podstatě nezajímá a nechtějí s tím nic moc dělat. Nicméně ta kampaň pokračuje a v podstatě ten tlak té veřejnosti je asi to nejdůležitější a uvidíme, co se dá dělat dál. To je dobře. Tak ještě můžu říct něco o tom, jak se lidé mohou zapojit do naší činnosti. Je možné stát se našimi členy, kdy za příspěvek 300 korun na rok my zasíláme aktuální informace našim členům. Vydáváme zpravodaj každé 3 měsíce, takže ten jim zasíláme a mají různé výhody, slevy v našem internetovém obchodu a v dalších obchodech a samozřejmě je to způsob, jakým nás mohou podpořit. A
nebo je možné pomoci nám jako dobrovolníci, mohou rozšiřovat naše informační materiály nebo posílat různé ty protestní maily, nebo se mohou zapojit i nějak víc, pomoci nám třeba s překlady informačních materiálů z angličtiny a tak dále. Dobře. Určitě, myslím si, že žádnou finanční pomoc neodmítnete, že těch finančních prostředků není nikdy dost, že je stále hodně práce a vy jako nezisková organizace jste vlastně na tom závislí, že? Určitě, my vlastně nemáme žádnou podporu od státu nebo nemáme víceméně žádné granty, protože na tohle téma se granty v podstatě žádné nedělají, takže my jsme závislí na financování z řad našich členů a dárců a občas nějaký příspěvek dostaneme od nějaké zahraniční organizace, ale je to spíš výjimka, takže rozhodně jako zásadní jsou pro nás ty jednotliví lidé a jejich dary. A číslo vaše účtu najdeme na stránkách vašich? Určitě. Vlastně veškeré informace najdou lidé na webu www.svobodazvierat.cz. Dobře. Ještě bych měla poslední otázku. A sice máte nějaké další plány, výhledy do budoucna, co byste chtěli ovlivnit, změnit, jak byste chtěli protestovat, jak byste se chtěli zasadit o další zlepšení kvality životního prostředí pro zvířátka, pro lidi a tak? Tak my budeme určitě pokračovat v těch tématech, kterými se věnujeme už teď. Budeme se nadále snažit prosazovat zákaz chovu těch kožešinových zvířat a dodržování toho nového zákazu prodeje kosmetiky testované na zvířatech. Pak se věnujeme i prosazení zákazu testování prostředků pro domácnost, protože tam ty argumenty jsou v podstatě stejné jako u té kosmetiky. A jinak se ještě třeba věnujeme nahrazování pokusů a pitev ve vzdělávání ve školách, takže to je taky věc, se kterou chceme pokračovat. A jinak v tuhle chvíli neplánujeme nějaké rozšíření těch témat, protože radši se zaměřujeme na pár věcí pořádně a pořád je tam ještě dost práce, která se dá dělat. Nesmírně vám děkuji za rozhovor. Myslím, že pro nás, pro všechny, to je nejenom obohacující, ale i poučné. Že čím budeme vědomější, tím více můžeme se zasadit o lepší životní prostředí. Hlavně těch, kteří jsou zranitelní a svým způsobem nevinní a přece mají taky duši, jako je člověk. Tak přeju vám hodně štěstí, držíme vám palce a rádi vás podpoříme, jak budeme moci. Mějte se hezky. Taky děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Mějte se hezky. Shledanou.